Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Mhm. Dámy a pánové, mým druhým hostem je česko-vietnamská herečka, kaskadérka, youtuberka a recenzistka Michaela Dinhová! Čau, Adolfine. Zdravím. Dáš mi pět? Ty jich nemáš pět. Dobrý. To je dost rasistický, ne? Ode mě ne. Ne? Opravdu? Dobře. Tak jo, dobře jsme začali. Michaelo, jak ti mám říkat? Máš i nějaký vietnamský křestní jméno? Nemám. Já mám jenom Michaela Dinhová. Jak je tvoje nejoblíbenější jídlo? Dinhová polívka? Zas tak se nežeru. Moje nejoblíbenější jídlo. Tak Dinhový semínka. Ne, já spíš jako ty český jídla. Dobře, ale máš tatínka Vietnamce a maminku Češku, teď jsi normálně hybridní mutant. No ano, jsem, ale bohužel já jsem jenom taková... Taková fejková adidaska z Tržnice, jo? Přesně tak. Martine, pochopil jsi to? Ne. Promiň, Martin hraje fotbal. Jsem vypadl z toho okna. To je skvělá výmluva úplně na všechno. Pane Říči, ty taky padáš z okna? Já jsem... No... Právě jsem si říkal, jestli to je sranda, jestli to je schválně, že je kaskadérka, no. Ale... To je kolega? Ne, to není kolega, to je kolagen. Tak, ale prosím tě, no a kde se vaši seznámili? Ve večerce? Jo. Vážně? Já tam měl obchod a tam mámu normálně. A až takhle rychlý to nebylo. Párkrát si tam šla ještě nakoupit předtím. Ježíš, jsem vás... Ne, opravdu, jak se seznámili? Na diskotéce? Ne, fakt ve večerce. Fakt ve večerce? Promiň. Dobře. Ty jsi teda nejdřív vystudovala hereckou školu, takže herecká moc dobrá nejsi, víš? Ono to šlo tak jako zároveň. Já jsem začala studovat tu školu a potom jsem si říkala, že začnu chodit na filmy jako kompars. Obyčejný kompars. A co to bylo za film? Sedm samurajů? Ne. To tě pobavím, to byly Tři mušketýři. Akorát říkali vždycky, prosím vás, tahle stáť chodí zády ke kameře, ano. Ty brďo, to říkali Martinovi na hřišti, taky neboj. A možná proto jsi potom rozhodla být kaskadérkou. Vlastně dostala jsem se k tomu tak, že jsem během studií jsem začala právě dělat tyhle komparzy a pak jsem začala trénovat tu kaskadeřinu a začala jsem dělat kaskadérku ještě dřív, než jsem dokončila školu. Ty brďo, a bylo to těžký? Ty chlapi ti tam vzali, protože přece jenom si jako křehká žena. No tak těžký to je, to určitě, ale i ženský jsou potřeba. Dobře, takže ty otrkaná ze školy, máma otrkaná z večerky a kaskadérka na světě. Voilà. Hele, kde jsi se brala na ty diamantové náušnice? Chceš říct pravdu? Jsou fejkový, že jo? Jo. Jako tvůj... Dobře, já bych potřeboval vysvětlit pár věcí. Samozřejmě já ti šleduju jako kaskadérku, šleduju tě jinak, tomu se dostaneme taky, ale nejdřív bych potřeboval vysvětlit pár tvých videí. Ano. Máme tady nějaký ukázky, prosím vás, pusťte první. Jo, to jsem já. Hele, a to jako hříš láskou, nebo co se stalo? Jo, maličko, to je takový ten moment, než se ti začnou zapalovat lejtka, tam ještě nehořej. To jako nepálí, nebo ty máš na sobě, to je nějaký gel, lubrikační? Nebo... Tenhle by mě neochránil, ten normálně neochrání a no. Jo. Máš na sobě hydrogel a to je taková něco jako stužená voda a na určitý čas tě to chrání před tím, než tě to začne pálit. Já nevím, jestli to víš, ale můj první průser byl, že jsem vyhořel. Já jsem griloval a vyhořel mi byt v Německu. No, taky jsi vyhořel jako fotbalista, takže... Akorát jsem neměl tady to oblečení, no. To nehořel. A tohle bylo v pohodě, když ti hořela i hlava? Jo, protože oni mě celou napatlali tím hydrogelem a vlastně ti to dají i takhle do očí, dají ti to do nosu, do uší, je to strašně nechutný. Ale zapomněli na čelo, jo? Nebo proč jsi jako šaulínský mnich? To je moje imidž. To je tvoje imidž? No, přistávací plochu pro raketoplány? No to víš, přistávací tady i tady. Jo, takhle. Dobře, ale zase se to hodí k tomu kaskadérství. Jo, je to praktický. Podle mě se to určitě hodilo i k té další scéně, kterou bych potřeboval vysvětlit. Můžeme ji pustit? To jsi taky ty? Jo.
Tam jsem dublovala takovou starší 50-letou paní. Pak na zemi si vypadala jako Fenin v Německu. Jo, jo. Hele, tak tohle, tohle, jaký to je, jako když tě srazí auto? Na co si, to je nějaký jako gryf, že narazí a ty... Ze začátku je tam řidič, který se se mnou domluví, jakou rychlostí pojedu. Ze začátku jsem byla jenom na té kapotě, jenom se to projelo bez toho, aniž bych se pustila. No a pak už je to na mě, abych dokázala spadnout tak, aby se mi nic nestalo vážnějšího. Já tu mám teda ještě jedno video, ale nevím, jestli si to ty nebo Martin. Můžeme se na to podívat? Podle hlasu určitě Martin, ale... To je moje malá. Ježiši Kriste. To jsem taky já, ano. To jsi obrněná něčím, nebo jak je možný, že tohle můžeš dělat dobrovolně? Zajedno, mám tu práci ráda. Kdo by tohle nemiloval, padat ze schodu? No, že jo. No tak jako vlastně fotbalista jsi taky kaskadér vlastně celý život, já jsem vlastně jenom simuloval, takže... Mně se líbí tvoje sebereflexe, za to tě fakt respektuju. A já to měl rád, ale strašně, to je vlastně... To hraní? No. Ty brzy jsi úplně světový, Martine, ale teď to o tobě není, je to tady o Michaele. Chtěla bys být radši hollywoodskou kaskadérkou nebo herečkou? Teď jsi mě dostal. Ani jedním. Já bych chtěla být něco jako Belmondo. Já bych tě typoval na Jackie Ochina, ale dobře, Belmondo taky. Jo, to je můj druhý vzor, ty jsi mě dostal. Tak, dobrý. Ale když jsme u těch vzorů, potřeba bych vysvětlit ještě jedno video. Mě zajímá tohle. Můžete to pustit? Já na internet. Takový mikrofon, karaoke mikrofon a ty můžeš zpívat na něj. A dobrý, že ty můžeš dát tady ta USB a ty dá a hudba hraje a ty může pívat na to, jo? A tady může dát volume, tady volume a tady zaplí, vyplí. To je ta postava, co se jmenuje Duc? Ano. Myslíš, že bychom teďka mohli udělat část rozhovoru, že by si byla ta Duc? Takže seš to ty, tak jo. Dobře, takže dámy a pánové, prosím, přivítejte Duc! Taky den. Ahoj, Duc. Hezký den, Adolfi. Duc, čím se živíš, prosím tě? Já dělám recenzu na internet. Dobře, jaká je tvoje nejoblíbenější recenze? Tak moje moc oblíbený, tak mikrofon je moc dobrý. No. A potom na tuto dejal, jak já tartuje motorový pila. Dobře. Evidentně to má osmík. Prosím, řekni mi, co máš na Česku úplně nejradši, Duc? Já mám ráda český humor. Český humor? A za nějaký dobrý český vtip? Já znám trochu prostý vtipy. Polský vtipy? Ne, to je prostý. Prostý? A můžeš říct nějaký český? Já nemůžu tady na televize takhle prostý, ne? Nemůžu. Ale můžeš. A nekoukaj děti, jo? Ne, nekoukaj. Dobrý, tak já řeknu. Ty víš, Adolfi, nebo proč nesmí kanec na Nuda pláž? Proč nesmí kanec na Nuda pláž? No. Nevím. Protože zaraza ludy. To je neuvěřitelný. Nechceš to moderovat, ale pořád se mnou víš, že bys byla, víš, místo Štrůdla. Já se můžu, jak lidně, já seknou mi, seknou má. Já ti za to dám trvalý pobyt. Wow, no. Dobrý, tak to já beru, jak se. Dobře, okay. Můžeš říct ještě rychle nějaký recept na českou tradiční kuchyni? Já nevím, co ty seba, co může český jídlo, no tak řízek seba. No, jak se dělá řízek, povídej. Tak musí, tak si praví si trohanku, no. Jo. Trohanku, no a potom musí dát si pravý maso, dobrý kuřecí a potom pánova tak udělaj, dobrý a potom hotový a musí na jídlo. Já tě úplně miluju, dobře, dámy a pánové, prosím, obrovský potlesk, to je to, abych zahledá Dýnhová, já se zvláštím. Prosím mě, můžeš si zatočit kolo, než si ještě jako Duc? Dobrý, tak jako si, jo? Dobře, tak tam díky. A já nevím, jestli umí. Já vysvětlím, já ti tam... Dobrý. Vyber si číslo 1 až 150. To třeba 20. A jak zatočíš kolem, tak budeš tancovat na diskohudbu, jdeme na to. Takhle se tancuje Duc, Duc, Feničům. Tak, padlo 8. Bohužel si prohrála, ale to vůbec nevadí. Michaelo, my právě teď využijeme všechny tvoje talenty v novým super hollywoodským bojáku, který jsem právě teďka vymyslel. Bude to scénka ze špinavých ulic Tokia. Jdeme na to!